Strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak si přečteme to zadání. Žáci soutěžili ve skocích přes švihadlo. Ivana přeskočila přes švihadlo 427 krát. Petra měla o 60 přeskoků více než Ivana. A Hana měla o 50 přeskoků méně než Petra. Umíte skákat přes švihadlo? Kdo umíte, tak teda tohle je výkon. Zkuste to, no. Teďka máme počítat. Potom budete skákat přes švihadlo. Tak, nějaký zápis z toho zadání, které jsme přičitli. Je tam, jsou tam tři dívky. I jako Ivana, potom P jako Petra a H jako Hana. a jsou tam nějaké informace. Ivana, 427 krát, no to mě teda udivuje. To teda... Petra o 60 více, ještě o šedesát více než ta Ivana a Hana o padesát méně než Petra o padesát méně než Petra. Mhm. Tak zápis napsán, tak teďka to tam. Trhneme a jdeme počítat. No já trošku tuším asi co. Za A. Kolikrát přeskočila přes švihadlo Petra? My pouze víme, že o 60 více než Ivana, takže k té Ivaně 427 přidáme 60 přeskoků, 6 desítek, takže to bude 400, 87. To jsme vypočítali pěkně v hlavě. Pamětně máme to správně. Takže Petra přeskočila přes švihadlo 487 krát. No, řekl jsem to. A vy si to napište, když tak pěkně. Celou větou do sešitu a jdeme dál. Bčko. Bčko. Kolikrát přeskočila přes švihadlo Hana? Takže Hana o 50 méně než Petra, ta přeskočila 487 krát, takže 487 minus 50 o méně, tak než si posunu, už to máte vypočítané, minus 5 desítek, 437 takže Hanna přeskočila přes švihadlo. Tak. Překlapneme 437krát. Máme to dobře. No a jdeme pokračovat C. -čkem. Tak. C. -čko. Kdo skončil soutěží na prvním, na druhém, na třetím místě? Takže já si tady ještě doplním k té Haně výkon a začneme to rovnat. Takže 400 všechny a teďka posuzují desítky. Takže beru to 427, to je nejméně, více je 437 a nejvíce je 487. Takže 427 patří Ivaně, 437 Haně a 487. 80 tady jsem napsal 17 Petře, Takže zvítězila Petra před Hanou a před Ivanou. Je to tak? Na prvním Petra na druhém Hana, na třetím Ivana. Tak a teď se podíváme na D. Jirka napočítal každé soutěžící o 9 přeskoků více. No to se ani nedivím. V takovémhle množství to se někdo klidně mohl splést. Kolik přeskoků napočítal každé ze soutěžících? Tak to bychom mohli udělat takovou tabulkou. Takže to D. O 9 přeskoků více. Takže plus 9. Tak jdeme počítat. 427 plus 9. Přecházíme přes 430, můžeme si to rozležit, plus 3 plus, ano, takže 436. 487 plus 9. Tak chvíli počkám. Přecházíte přes 490, takže to bude 496. A 437 plus 9. 446. Pro jistotu zkontrolujeme. Takže Ivana správně, Petra správně, Hana také správně. Tak, bez vás. Jirka se spletl o 9 přeskoků. Doufám, že vy jste se nespletli v ničem. No a vytvořte další úkoly. Víte co? Udělejte si takovou soutěž, jestli dokážete naskákat tohle. A jestli dokážete naskákat méně, nevadí. I s tím se dá počítat, okolí někdo měl více, méně udělat pořadí. Zkuste to.